Máš to zapnuté, tak pozdrav jako, že? Ok, lidičky, dneska tu budeme, dneska tu bude Petr, Uli a ten dnes nám je typek, budeme dávat do Persi, budeme jedl sodu a... Že chodím svůj segru do třídy. Teda, ty chodíš moje segru do třídy. A no a budeme tady dělat jedlo sodu do toho vnitřku a pak to udělá bum, bum, bum. Velký bum. Vy jste dál radši. Já to chci ale držet na točko. Já to chci držet. Vrcha na chození tlačítko, jo? Já to chci držet. Ne, ne, tričko. Jo! Takhle ne. Ne, budeš mít všechno mokré. OK, lidi. Bacha. 3, 2, 1, teď. Ty pičo. Já jsem čekal, když bude tak tát. Jdeme napít. A takhle to lidi vypadá, když do toho nalijete jedlou sodu. A tady tento známý typek právě pije. To dobrá. A on jenom. Nebo chutnat. To je kovy. Jako koukal, Pepsi už je trochu našel, ale...